Odstraní z vlasů to, co běžné šampony nedokážou. Jsou to produkty s vyšším obsahem vitamínu C a se specifickým pH, které z vlasu dokážou odstranit i ty nejsilnější nánosy. Například tvrdou vodu, která dokáže vlasy zanést, podobně jako dokáže zanést například rychlovarnou konvici. Ano, vlasům to neprospívá a nedělá to ani hezkou barvu vlasů. Nejvíce to odnesou světlovlásky. Tvrdá voda obsahuje minerály, které na vlasech tvrdnou a oxidují, takže to způsobuje zežloutnutí a zmatnění blondětých vlasů. Spíš se rozáří. A to díky tomu, že vlastně pomocí těch specifických produktů vymačkáme z vlasů to, co tam nepatří. A díky tomu se barva víc rozjasní a rozzáří. Jenom kvůli barvě ne. Když na vlasech nebudou nánosy a věcí, které tam nepatří, tak budou vlasy lehčí, svěží a budou lépe přijímat regenerační produkty, jako jsou kondicionéry anebo masky. Ne, se silnější koncentrací, která přináší zároveň i nejlepší efekt, pracují pouze profesionálové. Ideální interval je 1 až 3 měsíce, nedoporučovala bych to častěji než 1krát za měsíc. Samotná procedura trvá 1 až 1,5 hodiny.